Ahoj, já jsem Honza Benda a v tomhle videu vám chci říct něco o tom, jaké zajímavé schopnosti podle současné psychologie a neurovědy získávají lidé, kteří se dlouhodobě věnují meditaci všímavosti neboli mindfulness. Povíme si něco o tom, jak dlouhodobá meditace ovlivňuje náš mozek a jeho prostřednictvím pak mimo jiné naše duševní zdraví, životní spokojenost a pocit životního smyslu. Pojďme na to. No, protože mi je jasné, že podle názvu videa možná očekáváte, že se dozvíte něco o magických silách a nadpřirozených schopnostech, tak abych vás úplně nesklamal, uveďme si na úvod, že ve starých buddhistických pramenech, jako jsou Visuddhimagga nebo Patisambhidhamagga, je skutečně popsáno, že meditace, zvláště tedy meditace soustředění, samatha, může vést i k rozvinutí nejrůznějších neobvyklých schopností. Klasická a dodnes velmi často používaná meditační příručka Visuddhimagga neboli Cesta čištění z 5. století našeho letopočtu například popisuje ve 12. a 13. kapitole, že u pokročilých meditujících se mohou rozvinout schopnosti jako schopnost přemisťování se do různých sfér, která zahrnuje schopnost létat vzduchem, chodit po vodě nebo procházet zdí, schopnost učinit se neviditelným nebo schopnost být na více místech současně. Dále se mohou rozvinout schopnosti telepatie a čtení myšlenek. Pokročilí meditující se mohou také rozpomenout na minulé životy a události před tímto zrozením. A mohou zažívat i různé vhledy do minulosti a budoucnosti jiných lidí, i celých galaxií a vesmírů. To je ale vše, co vám zde o těchto schopnostech v páli nazývaných idhi povím. Magickým schopnostem se v tomto videu totiž věnovat nebudeme. Pokud vás zajímají, stáhněte si z internetu Visuddhimaggu, kde se o nich dočtete víc a věnujte se případně meditaci soustředění samatha. Třeba se vám tyto síly podaří rozvinout. V tomto videu se teď již ale zaměříme na meditaci všímavosti a vhledu, vipassana, a zůstaneme pěkně nohama na zemi. Povíme si, jaké schopnosti o dlouhodobě meditujících potvrzuje současná věda. Začneme neurovědami. Musím říct, že se mi tedy obrovsky ulevilo, když jsem zjistil, že současným trendem je zkoumat o dlouhodobě meditující, tedy lidi, kteří již nameditovali mnohdy i desítky tisíc hodin. Jímala mě totiž naprostá hrůza, když jsem po roce 2000 sledoval, že neurovědci často zkoumali absolventy 8-týdenních mindfulness kurzů, tedy lidi, kteří jsou v meditaci naprostými začátečníky. Výsledky takových studií považuji dodnes za velmi zavádějící. A jsem tedy moc rád, že si neurovědci naštěstí již uvědomili, že výzkum dlouhodobě meditujících jim přinese mnohem relevantnější a zajímavější výsledky. Vědecká databáze Web of Science díky bohu eviduje v tuto chvíli již asi 100 neurovědeckých výzkumů dlouhodobě meditujících a zde vidíme, že počet citací slovního spojení dlouhodobě meditující v této databázi v posledních letech prudce stoupá. Databáze Google Scholar eviduje dokonce přibližně 1000 vědeckých článků, v nichž se vyskytuje slovní spojení dlouhodobě meditující. A je tedy patrné, že výzkumy dlouhodobě meditujících v současnosti běží na plné obrátky. Vědci naštěstí již také pochopili, že existují různé druhy meditace, které rozvíjejí různé schopnosti a začali je rozlišovat. Existují tedy studie zaměřené na meditaci soustředění, samatha, meditaci všímavosti a vhledu, vipassana,
meditaci laskavosti, dobrotivosti, metta, a meditaci soucitu, karuna. Z dosavadních výzkumů je přitom zřejmé, že některé oblasti mozku se rozvíjejí a jsou aktivní u všech těchto čtyř typů meditace. Značnou roli u všech typů meditace zjevně hrají řídící kontrolní systémy. U zkušených meditujících u všech typů meditace dochází k silné theta synchronizaci v levé frontoparietální síti, která zajišťuje zaměření pozornosti, a dále v levé střední frontální síti, která zajišťuje tzv. Kognitivní monitoring. Co je však ještě důležitější, je zjištění, že díky neuroplasticitě dochází v mozku dlouhodobě meditujících ke strukturálním změnám v některých oblastech, které jsou jasně patrné v samotné anatomii mozku. Změny fyzické struktury mozku byly u dlouhodobě meditujících zjištěny nejen v konkrétních oblastech mozkové kůry, ale v celých mozkových sítích, tedy jak v mozkové kůře, například ve ventrolaterální prefrontální kůře, v orbitofrontální kůře, v oblasti inzuly, hypokampu a jinde, tak i v podkorové šedé a bílé hmotě, v mozečku i v mozkovém kmeni. Kromě centrální exekutivní sítě jsou u dlouhodobě meditujících patrné funkční i strukturální změny i v salientní síti a v defaultní síti. A to je dobré vědět, když chceme porozumět tomu, jak dlouhodobá meditace ovlivňuje regulaci emocí a udržování duševního zdraví a osobní pohody. Výzkumy totiž ukazují, že u dlouhodobě meditujících klesá například aktivita defaultní sítě, konkrétně zadní cingulární kůry a prekunea, a to jsou oblasti spojované se sebevztažnými procesy a sebevztažnými emocemi, o nichž, pokud sledujete tento kanál, již jistě víte, že hrají klíčovou roli při vzniku celé řady psychopatologických symptomů. Ve srovnání s nemeditujícími subjekty vykazují přitom dlouhodobě meditující nižší aktivitu defaultní sítě nejen v meditaci, ale i v běžném každodenním klidovém stavu, kdy u nemeditujících subjektů defaultní síť obvykle pracuje na plné obrátky. To mimo jiné znamená, že meditující méně nutkavě a hypersebekriticky přemýšlejí sami o sobě a méně často si tedy vytvářejí pocity méněcenosti, nedostatečnosti, opuštěnosti a existenciálního strachu. To ale zdaleka není všechno. Dlouhodobě meditující vykazují dále například nižší funkční propojenost zadní části salientní sítě, vyšší propojenost pravého a levého hypokampu, nižší reaktivitu amygdaly a řadu dalších odlišností ve srovnání s nemeditujícími subjekty. Souhrnně lze přitom říci, že ve struktuře mozku dlouhodobě meditujících je jasně patrné, že jejich emoční reakce jsou řízeny méně automaticky a více vědomě. Dlouhodobě meditující tedy dokáží měnit hmotu a fungování vlastního mozku. A díky tomu, že mění mozkový hardware i software, pak mohou lépe regulovat vlastní emoce a rozvíjet žádoucí stavy mysli. No není to fantastická superschopnost? Každopádně myslím, že je skvělé, že nám současná neurověda pomáhá objasnit a pochopit, jak meditace všímavosti funguje. Znovu tak objevuje tisíce let starou moudrost Buddhova učení a překládá ji do jazyka vědy. Pojďme se teď však podívat na dlouhodobě meditující z pohledu psychologie. Sledujete YouTube kanál Jana Bendy a v další části tohoto videa se podíváme na zajímavé schopnosti dlouhodobě meditujících z hlediska psychologie. Jedním z trendů v současné psychologii je hledání obecných rizikových a protektivních faktorů nebo osobnostních charakteristik, které jsou základními předpoklady duševního zdraví, anebo naopak psychopatologie. Diskutovány jsou různé transdiagnostické faktory nebo procesy, které psychologové nacházejí jaksi v pozadí celé řady duševních poruch. A tak se můžeme setkat na jedné straně s pojmy jako například odolnost, psychologická, mentální nebo kognitivní flexibilita,
schopnost regulace emocí, vnímaná osobní účinnost, prožívaná životní smysluplnost a na straně druhé s pojmy jako úzkostnost, neuroticismus, externalizující nebo internalizující problémy či symptomy a tak dále. Když se však na tyto obecné faktory či procesy podíváme fenomenologicky, vždy za nimi najdeme všímavost jakožto schopnost, která je předpokladem odolnosti, flexibility, regulace emocí a tak dále. Nedostatek všímavosti je z fenomenologického pohledu naopak příčinou úzkostnosti, neuroticismu, externalizujících i internalizujících symptomů. Všímavost zkrátka představuje metaproces, který se podle nejnovějších zjištění ukazuje být klíčem k duševnímu zdraví, osobní pohodě, ale i k nalezení životního smyslu a k sebetranscendenci. Jak ale všímavost funguje u dlouhodobě meditujících? Podle psychologie Abhidhammy intenzivní anebo dlouhodobá praxe meditace vipassana postupně v mysli meditujících eliminuje nejrůznější bloky, nezdravé habituální tendence a maladaptivní schémata, tradičně označované jako takzvané nečistoty, kilesa, nebo pouta, samyojana. Dlouhodobě nebo intenzivně meditující zažívá postupně 18 takzvaných vhledů do vzájemné podmíněnosti tělesných a mentálních jevů, které tvoří to, co považujeme za realitu. Co je ale podstatné, je, že prožití takových vhledů následně vede k trvalým a nevratným změnám v osobnosti meditujícího a zásadním způsobem mění to, jak pokročilý meditující vnímá a prožívá každodenní život. S určitou nadsázkou tak můžeme říci, že pokročilý meditující postupně získává následující superschopnosti. Za prvé, schopnost vnímat nekonceptuální realitu a odlišovat ji od konceptů, myšlenek a představ. Pokročilý meditující nepovažuje myšlenky, představy a domněnky za skutečnost. I v každodenním životě vždy vidí opravdovou skutečnost, která je za slovy a pojmy. A díky tomu se nenechává vlastními myšlenkami a domněnkami příliš unášet a zůstává pevně nohama na zemi. Používá myšlení a představivost konstruktivně a rozhoduje se a jedná realisticky a pragmaticky. Druhou superschopností je schopnost rozpoznávat, akceptovat a transformovat pocity a stavy mysli. Pokročilý meditující v každém okamžiku vnímá vlastní pocity, rozumí jejich poselstvím a moudře je využívá v životě a ve vztazích. Prožívá někdy radost a jindy smutek. Jeho prožívání ale volně plyne, není blokováno obrannými mechanismy. Díky tomu zůstává pokročilý meditující vnitřně vlastně stále spokojený. Nenechává se automaticky a slepě strhávat k jednání, které by bylo neprospěšné. Jedná uvážlivě a nikoliv impulzivně. A to má na jeho život skutku blahodárný vliv. Třetí superschopností je schopnost prožívat blízkost a sounáležitost s druhými lidmi a živými bytostmi. Pokročilý meditující se díky meditačním vhledům zcela zbavuje sebestřednosti a sebedůležitosti. Nepěstuje si žádný falešný sebeobraz a zcela se zbavuje pocitů méněcenosti i oddělenosti a osamělosti. Nebuduje si žádnou image, vnímá propojenost s druhými lidmi i se světem, je otevřený, upřímný a zároveň pokorný. Díky nelpění na jakékoliv fixní představě o vlastním já může být pokročilý meditující velmi flexibilní a kreativní a obvykle má také velký smysl pro humor. Čtvrtou superschopností je soucit. Dlouhodobě meditující díky meditačním zkušenostem velmi dobře ví, jak nás naše vlastní zaslepenost, odpor ke všemu nepříjemnému a ulpívání na příjemném dovedou v životě potrápit. Ví, jak toto strádání vzniká i jak ho lze eliminovat. A přirozeně v něm vystává soucit k sobě i druhým a záměr pomáhat sobě i druhým různá životní strádání mírnit. Soucit dlouhodobě meditujícímu umožňuje přijmout vlastní nedokonalost i nedokonalost těch druhých, rozvíjet a kultivovat vztahy s lidmi
a inspirovat je k nalezání životní spokojenosti a smyslu v životě. Soucit je přirozený důsledek meditačně získané moudrosti a mimochodem také velké téma pro psychologii 21. století. Tak to jsou tedy 4 superschopnosti, které člověk získává díky pokročilé meditaci vipassana. Současná psychologie je teprve začíná objevovat a je zatím docela pozadu za současnými neurovědami. To se ale pravděpodobně brzy změní. Psychologové se již řadu let velmi snaží porozumět tomu, jakými mechanismy všímavost ovlivňuje duševní problémy a duševní zdraví. A je jen otázkou času, kdy podobně jako neurovědci začnou i psychologové zkoumat dlouhodobě meditující. Myslím, že se v této oblasti rozhodně máme nač těšit. Nezbývá mi než dodat, že další zajímavosti o všímavosti, meditaci a psychoterapii najdete v knize Všímavost a soucit se sebou a také v dalších videích na tomto kanále. Pro dnešek se mějte krásně, děkuji vám za pozornost a těším se na viděnou příště. Nezapomeňte ale a buďte na sebe hodní a mějte soucit sami se sebou.